Takže my jsme vám chtěli ukázat, jak vypadá dřevorubec podle toho, jak se ho představujeme ve městě. Je to takzvané jako lumbersexual, to říká. Říká se tomu lumbersexual. Je to hrozně jako moderní, že nosí panelový košile všichni. Mají nosí ty sekery za opaskem a chodí po lese. Mohli byste nám jenom říct, co je na tom všechno špatně z vašeho pohledu? Nosíte někdy třeba ty kostkovaný flanelový košile? Tak flanelová košile asi není zásadní problém. Spíš ta sekera dneska už se v těžbě, když mě používá minimálně. A pochopitelně na Obejansku chybí všechno to vybavení, které jsme teďka viděli. Takže to oblečení v těžbě, když mě je úplně jiné. Úplně jiné. Právě viděli jsme neprůřezné kalhoty, neprůřezné boty. A pak by mě ještě zajímala jedna věc. Tam bylo řečeno, že se měl oholit vlastně. A právě jedním z takových nejdůležitějších prvků lumbersexuála je ten vous. Ale my jsme vlastně skoro nikoho, teda kromě tady pana Sahuly, s tímhle nepotkali. Tak jestli vlastně funguje i nějaký dress code to vlastnictví, že se prostě musí člověk oholit. Nenutím je k tomu. Ne, určitě ne. Ale to lezou klíšťata, tak to... Thank you.